Pojďme, je tady krásně ten koustek ton, tak pojďme. Tak co? Čím je to podbíjíš? Tak si tam vůbec nedělej. Ksich neber. Ksich tam vůbec neber. Pojďme, tam máme prostě to. A řekneme si 3, 2, 1, teď a... Tak. 3, 2, 1, teď. Ještě jedno to. Ještě? 3, 2, 1, teď. Jsem byl pozdě. 3, 2, 1, teď. Dobré.